Velmi často v tomto bodu lidi mívají takovou myšlenku. Já nejsem v pořádku, nedá se mě milovat, jak je v té podobě, v jaké jsem. Aby se do mě někdo zamiloval a aby to byl ten správný člověk, tak musím být ideální. A pak je otázka, co to je ideální. Většinou se s tím potkávají ženy, opravdu. A já tu uvedu příklad pro ženy. Ale i u mužů je stejný princip. On se taky projevuje v jiné míře a podobě, ale princip je úplně stejný. Žena si myslí, že musí být ideální, aby ji měli rádi. Co ona dělá? Ona začíná hubnout, protože je to jedno z těch klíčových přesvědčení, že se jí nedá milovat v té podobě, v jaké momentálně je. Je v tom samozřejmě i určitý tlak naší společnosti, očekávání společnosti, ale tak to funguje. Co ještě dělá? Možná jde na kurz, jak se stát ideální ženou, anebo čte o tom knížky, jaká by měla být ta ideální žena, může tam uslyšet něco, nebo přečíst o sukních, o energiích, o nějakém speciálním božském chování, nebo o nějakých třeba intimních schopnostech, technika, je toho spousta. Já mám na to svůj názor. Žena musí být šťastná, uvolněná a spokojená. Toto je její hlavní záměr. A pokud taková bude, je celkem jedno, kolik váží, jestli je v sukni nebo kalhotech, je to absolutně jedno. Hlavně je, že uvnitř je v pořádku. Hlavně je ten její vnitřní stav. A vnitřní stav, ten není o sukních, ten není vůbec o intimních technikách. Ten je o síle a kvalitě signálu, které ona vysílá. Člověk sobě spojuje dvě takové vlastnosti. Sílu osobnosti a kvalitu osobnosti. V podstatě jsou to dvě charakteristiky toho, jaký signál vysíláme do světa. A síla naší osobnosti určuje sílu signála, to, nakolik ten signál bude vidět, cítit, slyšet. A druhá charakteristika je kvalita toho signálu, obsah toho, co my myslíme, jaké myšlenky, jakou vnitřní energii máme, jestli je v tom ženská energie nebo mužská energie, jestli je v tom přijetí a radost, klid, jednota s vesmírem, jestli je v tom sebeláska, sebejistota. V podstatě je to náš vnitřní stav, to, čím voní náš vnitřní svět. Nebo je to o tom odmítnutí, je to tam možná ta věčná nespokojenost, je tam úzkost, nějaký strach, nejistota, to vše je v nás. A to vše vysíláme do světa. A vysíláme to do světa s tou sílou, která odpovídá síle naší osobnosti. Je to jako vůně našeho vnitřního světa, kterou cítí lidi kolem nás. Síla osobnosti je o tom, nakolik si představujeme, kdo jsme, kam směrujeme, jaké máme cíle, jaký máme charakter a disciplínu, jak na sobě pracujeme, jak moc chceme dosáhnout těch nejlepších výsledků. Je to naše vnitřní snaha být lepší každý den, směřovat k našemu lepšímu já, k našemu lepšímu životu. Je to, na čem se drží náš osobní rozvoj, síla, která nás posouvá dopředu a poskytuje nám energii, abychom plnili své sny. Druhá část skladanky je ta kvalita, je to podstata toho, co vyzařujeme. Jsou to právě ty naše vnitřní nastavení a přesvědčení, energie a obraz světa. Je to i naše ženskost nebo mužskost u mužů, je to naše vnitřní pravidla a osobní hranice, naše víra a emoční stabilita. Můžeme ty vlastnosti potkat v různých kombinacích. Může se stát, že člověk, dejme tomu, má silnou osobnost, ale nevyzařuje štěstí. Jde z něj silný signál špatné nebo průměrné kvality. Možná jste viděli, jak silné ženy vysílají mužský signál. Jsou to silné ženy v boji takové, které se nemohou uvolnit. A nebo člověk je vnitřně sám se sebou víceméně spokojen, možná tam cítí i radost, ale ta síla osobnosti je taková velmi slabá, on září takovým velmi nenápadným světilkem. A nebo, jak jsem mluvila o vůni vnitřního světa, voní to krásně, ale není to vůbec cítí. A teď si představte člověka, který bude uvnitř sebe
mít vše nastaveno krásně a v pořádku, bude mít hezkou kvalitu signálu a přitom bude vědět, kam jde, proč jde, bude mít dostatek energie a motivace, jak se bude chovat, jak se budou cítit ty další lidi kolem něj. Asi bude lákat svým světlem a energií, svou krásnou vůni toho vnitřního světa. Bude to člověk, který rozzářil v sobě své vnitřní slunce, který žije na světlé stránce svého života. U mě například v kursu Nastartuj svůj lepší život my pracujeme na síle osobnosti, na té životní vize, na oporách, na životním směru. A v programu Život na světlé straně pracujeme na kvalitě osobnosti, na tom vnitřním obsahu. Přenastavujeme naše vnitřní nástroje, aby nám v tom pomáhali. A v tomto příběhu stejně jako i v životě celkově vše souvisí se vším. Ale pro mě je důležité, abyste pochopili princip toho, co je potřeba udělat, co je potřeba poskládat dohromady. Pokud cítíte, že to zvládněte sami, tak je skvělé. Pokud cítíte, že byste potřebovali pomoc, vedení, pochopení a podporu, tak říkám, že mám takové možnosti a jsme tu pro vás, abyste mohli právě zapracovat na své osobnosti, abyste se cítili dobře, abyste si vrátili svou vnitřní sílu a vybudovali osobnost, která bude pevně stát na nohu a která půjde do nového vztahu s kompletní výbavou a bude mít nástroje k tomu, aby si vybudovala šťastný a naplněný vztah. Pro dnešek je to vše. Popřemýšlejte o takových věcech jako síla osobnosti, kvalita osobnosti, jak to hodnotíte v sobě, jak to cítíte a co by bylo potřeba zlepšit. Vůni vnitřního světa anebo sílu vnitřního záření. A zároveň popřemýšlejte o tom, jak to budete měnit, co konkrétně byste mohli podniknout, abyste to v sobě zlepšili a opravdu vysílali krásný a stabilní signál a aby vaše osobnost květla jako krásná kytka a lákala ty nejlepší osobnosti k sobě. Takové osobnosti, které k vám opravdu patří a které vy opravdu potřebujete.